děkuji, určitě. Dobrý večer. Dobrý večer. Víte sami všichni, jak to dneska je, že ráno se probudíte, podíváte se na hodinky nebo na mobil, jak jste se vlastně vyspali, do té doby to nevíte. Tam se někdy zděsíte, někdy dostanete radost, že to dobře dopadlo. A pak musíte celý den žít zdravě, stravovat se zdravě. To znamená nějakou tu hodinu pohybu, cvičení, jídlo samozřejmě, zdraví potraviny. A když tohle to všechno zvládnete za ten den, tak ono už to dneska zabere vlastně velkou část dne. A teď jsem koukal, že přibyla další novinka, ono ještě pořád přibývá, protože podle nějakého nového průzkumu je možný, není to úplně jistý, ale hodně tomu věcí nasvědčuje, že některé potraviny můžou způsobovat závislost na té potravině, zejména kvůli rafinovanému cukru nebo čemu. To znamená, vy to pořád jíte, ani nevíte, proč to jíte. Já hned, když jsem to četl, tak jsem si uvědomil, že jsou dva nápoje, říkat je tady nebudu, aby neměli reklamu, který když vypiju jeden, tak dostanu hned chuť na druhý a tak to mám prostě pořád. Až to musím jeden okamžik nechat a jít pít vodu. Ale po každý sklenici mám čím dál větší žízeň na ten samý nápoj. A teď se objeví, že jsou možná i nějaký jaksi tuhý potraviny, na který může vzniknout závislost, ale taková, že vy to jíte, ani nevíte, proč to jíte, jenom to jíte. Mně se to párkrát už trošku stalo, ale nevěděl jsem, možná to nebyla moje chyba, byla to jenom drogová závislost. A když to dáte všechno dohromady, že ještě budeme hlídat tohle, pak ty alergeny v restauraci, jak vždycky píšou, že jo, jídelní se jsou 4 jídla, alergeny jsou 3 stránky, tak na samotný život a práci zbývá tolik času.